Zdar se, vítám vás u prvního dílu mojí série z hry Anno 2070. Jak vidíte, vlastně abych vás uvedl do děje, jde o to, že je rok 2070, tak dokážete odhadnout z názvu, a roztáhli ledovce a zatopili planetu. No a lidi se rozdělili na 3 strany. Na společnost Global Trust, která vlastně to je společnost magnátů, který těžejí všechno různě a nezajímají se o tu přírodu. A na společnost ekologů, který vlastně nejsou zase tak, jakoby neprosperují tolik, ale jsou šetrnější k té přírodě. V průběhu hry můžete narazit na několik typů třetích stran. Můžete narazit na obchodníky, jako jsou tyhle, a pak na třetí strany, které expandují. Vidíte? Všichni mají jakoby osadu a expandují. Staví si další osady na těch ostrovech. Já jsem se hrozně dlouho rozmýšlel, za koho budu hrát. A rozhodl jsem se, že vám teda ukážu za ekologii. První hru, protože přece jenom vás asi budou zajímat víc. Jinak teda budu to hrát takhle, budu to točit tak hodinku každý díl, ale uvidíme, protože to dobré město vybudujete tak za 20 hodin. To znamená, že já tam nebudu dělat 20 dílů, já udělám třeba 5 dílů a budu hrát off-screen a vždycky vám potom budu říkat, co se změnilo, co je novýho. A tak. Protože tohle z toho opravdu, když bych to měl točit díl po díle, jak to se sebou navazuje, tak to by bylo hrozně dlouho. A to by nebyla jedna série, to by jsem rovnou mohl udělat 2 série, že jo. Jinak máte svoji archu. Vidíte? I v té vaše robotická pomocnice. Já jsem si přivez pár věcí, není toho moc, já jsem totiž začátečník. A hraju teprve několik dní. Chci lodičku. Není lodička, co máš to? No nic. Pojďme stavět město. Vždycky, když začnete stavět město, je dobrý se porozhlídnout, co všechno tady na tom ostrově je. Ať víte, jak si to rozvrhnout. Tady to je všude zhruba tak stejně. Tak já to vidím, že město udělám. Tady já vás to nějak udělám. Jinak já mám na pravém tlačítku myši stavěcí menu, může se tam přetahovat a zase dávat pryč všechny nejrůznější budovy a věci. Jak vidíte, ekologové mají takový hezký baráčky, ale fuj, jsem nechtěl. Naším hlavním prostředkem tady budou lidi, protože všechno má určitou údržbu, takže musíte vybírat dostatečné daně. Jedna ze základních věcí, které vám určitě chci doporučit, je tohle. Protože oni, když mají dostatek věcí, tak se budou sami vylepšovat. Jenomže je lepší to kontrolovat, že jo? Tak různě ztrácíte kvůli tomu. Jo, zvyšte jim daně, vždycky jsem na tohle. Tady už nejsou, vidíte, tady jsou spokojen, to už jsou neutrální. A tady už nejsou vůbec spokojení. Tak. Jak vidíte, proděláváme, ale to se časem zlepší. Teď musíme zajistit, aby jsme měli tyhle cihly. Nejsou to cihly, říká se tomu moduly, ale koho to zajímá. Co tady takhle uděláme testu. Tak, a abyste mohli postavit stavební moduly, tak potřebujete tohle a tohle. Takhle. Je dobrý si rozvrhnout, jak budete stavět ty pole, protože nejenom tyhle budovy mají takovýhle pole. Má to spoustu jiných. To farmy mají hlavně pole. No, za 3,5 tisíce, to je teda pěkně drahá lodička. Pojď. Tady už jede. Tak. Dobrý. No tam hodím tohle. Tak, máme první část toho, co
potřebujeme, aby jsme vyráběli ty kostky. Teď potřebujeme hutě. Tak. Vidíte, oni si to sami vyzvednou a dovezou. Dobře, tak to by se měli. Teď potřebujeme ryby. To postavíme asi takhle. Jo, a už mi to hlásí, že mi dochází elektřina. Tady vlastně ekologové získávají elektřinu z větrných elektráren, ale já momentálně nemám moc surovin, tady k tomu potřebu. Tak jinak můžete aktivovat předměty. Třeba tenhle dělá, že mi o 25% zvyšuje produktivitu tady rybáren. Ale jak vidíte, momentálně se mi moc dobře nedaří. Protože se mi nechtějí vyrábět. Tak vyrobte se. Děláme ještě jednu huť. No a tím to nebude. Ještě jednu drtičku. Tak. Už by to mělo pracovat. Zrychlíme si to a jo, už to funguje. A to fungovalo předtím, ale ne dostatečně. Nikdy nesmíte zapomenout prostě stavět baráčky, protože pak to děláte úplně pro nikoho. Musíte mít koho krmit a tak dále, že? Prostě musíte mít komu to dát. Tady taky uděláme cestičku. Ne, chci takhle, tak. To bylo asi špatné rozhodnutí. No, nebylo to nejhorší ze všech. Tady jsem mohl udělat. Tady založíme nějaký plantáže tady budou. Jak to tak vidím. Já jsem vůbec nechtěl, tady přes ty stromy tady není vidět. Tak. Jinak teda opravdu je důležité vědět, jak postavit, protože když tam ty pole nějak naházíte, jasně bude to fungovat, ale je vám to hrozně žrat prostor a všechno ostatní. Tak. Skvěle. Takže čaj se nám za chvilku začne produkovat, jak vidíte, už tady rostou sazeníčky. Dobrý, a už to jede. Tak. Dobrý, už jen to narůstá. Super, můžeme stavět další budovy. To se vždycky hodí. Jo, koncertní síň. Dobrý. Teďkon stavte to tím směrem, kudy půjde vaše město. Já vidím, že nejspíš začnu tady tím směrem. Nejspíš tady vybudu takhle ten okruh. Pak se vydám tímhle směrem, že jo. Ale nejdřív ji prásknu sem. Protože to tam stejně chci zastavit. Co jsem říkal, je důležité se rozplánovat, ale tady je místo dost, všude vždycky. A hlavně to potom rozšířím tu výrobu asi sem. Tady takhle, na to pobřeží. A to, že jsou to ekologové, neznamená, že oni nezačišťují prostředí, se podívejte. -2 ekologická rovnováha, ale zatím nám to nějak nezhoršuje výkonnost farem, takže dobrý. Tak můžeme jít podkomávat. Pojď lodičko, pojď mi to tady a pak se vrať. Tak, když držíte shift a klikáte, tak ona si udělá takhle trasu. Dělá dost nesmyslně. Tady tu věc jsem propátrá, tak to ne. Pojď sem. Lodičko a tady mi to takhle hezky projedeš. Tak. Takže město už se nám stabilizovalo, už vyděláváme. Tak, napráskáme sem další dělníky. Jak vidíte, už máme všechno, co potřebujeme, takže klidně můžeme začít povyšovat, ale já bych ještě chvilku počkal. Nebo dobře, nebudem čekat. Tak. Hop. Hop. A já se omlouvám. Musím na chvilku pryč. Tak, super, už máme
Zaměstnance ekologů, jak vidíte, potřebují sushi. Tady zdravá výživa, to je sushi, to pozná každý blbec. Ale nemůžeme, to musíme mít určitý počet těch zaměstnanců ekologů. Takže s tím se zatím nebudeme lámat hlavu. Dokud jich nebudeme mít dostatek. Tak. Super. Tohle se nám moc nehodí. Ale tohle už vypadá líp. Pěkný, toto je pěkný. Tam možná... Vidíme, tady je dolů celkem dost. Já vím, že když bych tam přesunul výrobu všechno, tak by to bylo nevýhodné. Takže teď, jak vidíte, zpřístupnilo se nám dřevo. Ale to zrovna teď není problém náš. Náš problém je teď najít někde blízko sebe dva doly. Aby jsme mohli oba dva využít. To naštve, tam nedošáhnu. Takhle. Když s tím máme plno vracení stavebních nákladů, což není žádný podvod, a jsou dva doly. To si tam nechám do rezervy. Jak vidíte, teď potřebujeme důl na železo. A jak vidíte, nevyzbyly nám nástroje. Nevyzbyly nám kostky. Jak to, že nám nevyzbyly kostky? Kostky produkujeme. No, super. A už mi to hlásí, že mi dochází energie. Což bude možná trochu problém, že já nebudu mít... Jo, mám dostatek potřebných věcí. Ale teď mi došly nástroje totálně. A k jejich výrobě jsou taky potřeba nástroje. Protože aby jsem postavil tu budovy, tak potřebuju ty nástroje. Což je trošku ironie. Ale stane se. Takže se budu muset objednat u Eve. A to není žádný fail, mně se to stává po každým. Díky. Bohužel se mi vyskytnul teď menší problém. Já totiž, když natáčím, tak tady mám FPS vlevo v rohu. Dobrý. Už ne, protože mi zakrývá, kolik mám peněz. Už jsem chtěl jak na to přijít. Tak. Už se nám těžím. Tady udělám dvojitý cesty, jsou hezčí. Nemyslím si, že by to nějak urychlovalo výrobu, ale mně se líbí prostě víc. Jo, zelenina. Tak, už nám vrtulník přivezl vrtačky. Tak. Hora. Tak, asi se můžeš jet zpréct. Protože objevovat je potřeba. Obchodníci jsou potřeba, všechno je potřeba. Tak my budeme pokračovat. Takže to všechno musí zpracovat v trubkárně a pak ve vrtačkovárně. Slovy jednoho českého let's playera. Nevím proč, ale hrozně se mi líbí pojem vrtačkovárna a trubkárna, když ta trubkárna je asi lepší. Každopádně už nám to funguje. Tak, a už to jede. Dobrý. Teď se můžeme vrhnout na to dřevo. To dřevo bych viděl někde tady. Ne, počkat, tohle nechci, nechci dřevo. Tak. A uděláme tady 2 pily. A už nám zase dochází energie. S tou energií vás to z ekologie bude vážně trápit. Jak vidíte, když se přikrývají, tak mají menší výrobu energie. Takže se snažte překrývat co nejméně. Tak. Teď už produkujeme hodně věcí. Jak vidíte, ono se vám to rychle nakupí. Tak. Máme další blok našeho města.
Jak to pojmenujeme? Obchod jmenujeme, říkat, já chci pojmenovat město, přejmenovat Solária. Žádný lepší jméno mě nenapadá, i Solária je opravdu hnusný. Uděláme něco hypízáckýho. Konec dvě. Můžete mi psát návrhy na lepší tom? Má? Ježmane, to je ta ekoložka. Takže ta bude někde tady. Prozkoumej to tam. Pak se na ní vrhnem. Ne, hned ne. Asi později. Protože já žádný válečník dvakrát nejsem. Tak. On tady odvádí malý daně. Co mě nezvýšil a se není čemu divit. Tak, pojďte. No, už chtějí všichni lepší živobytí. Tak, pojďte. Vždycky je lepší si to zrychlovat, nebo si prostě... když to máte, tak musíte chvilku čekat, než oni se, já nevím, dozvědí, že se můžou vylepšit. Takže musíte chvilku čekat, takže je lepší to ráno třeba, když něco děláte. Když někam jdete, něco řešíte, tak si to tam jenom tak mimochodem hodit a oni se vám tady rozhodnou, že se chtějí vylepšit. Máme 195, potřebujeme 360. To by prozatím mohlo stačit. Ale ty tvárnice se nám dělají opravdu pomalu. Což je nepříjemné. Tak co, jak to tady vypadá? No to je teda hustý. Má jaký prasata, či co? No, to teda není. To se teda nějak nevylepšila holka. Jo, ale každopádně jsem chtěl vylepšit produkci tvárnic. Jak vidíte, občas se to prostě nevyzvedne, což je problém. To vylepšíme. Asi musíme postavit další. A to mi nevyšlo. To mi z nějakého důvodu cizího nevyšlo. Jo, jasně. Už vím, kde je problém. Co musíme dát o jednu kostku dál. Tak. Teď to krásně vyjde. Tak. Jak vidíte, pila nám funguje krásně. Už se to řeže. Čaj se sklízí. Asi budeme se začít prodávat ryby. Nebyl úplně nejlepší nápad. Já jsem si říkal, že by se na ty archy měl naložit něco jiného. Ale momentálně nemám založen žádné město, ve kterém bych jako produkoval výzkumy a tak. Tak. 5 z 8 vás tam, že jo? Teda nějaký to? Rozmazlen. Jen se tam nacpěte. Co tam ještě vyjdete? Tak. Když upgradeujete, tak si to prostě nedělejte do těch bloků. Nějak to tam rozházejte. Jasně, časem se vám to tam zaplácá, ale... Je to s čím. Není to žádný takový... Jasně, ty města, které jsou na to udělané, aby fungovaly, tak sice nejsou hezký, fungujou, no dobře, ale mně se to nelíbí. Takhle mi to přijde daleko lepší. 315, už jenom 4 baráčky potřebuje. Ne, blbost. 3. 345. A... 360, ať už jenom, aby se nastěhovali. No, zpátky. Pojď, tak. Zeleninu. Tak.
Protože nemůžete na všech ostrovech pěstovat všechno. Tady třeba můžete pěstovat jenom čaj, rejži a kafe. Tady můžete pěstovat zeleninu, cukr a kafe. Wow, ale taky tady je dost to. Generátor prostředí. Začínám vážně přemýšlet o tom, že tady založím nějakou... Že bych tady to... Jako... Spíš by se hodil ostrov s rejžím. Tady by měl něco takového. Jak vidíte, na těch ostrovech můžete často nalézt něco, co buď zlepšuje nebo zhoršuje tu rovnováhu toho ostrova. Tady třeba momentálně nevidím nic, ale můžete tam najít třeba starou továrnu, spadlou raketu, cokoliv. No, tady se mi to taky celkem líbí. Pojďme objevovat nové ostrovy. Já už tam nenaložím. No nic, tam dovezem potom. Tak, páni sebou. Dobrý. Pojď zpátky domů pro dřevo. Tak, stěhuju se. Konečně. Jsem odvez všechny tvárnice, nemám z čeho stavit domy, no. To jsem asi neměl úplně dělat. Tak pohni beru jednou. Konečně. Takže mu to trvalo. Tak, ale... Fuj. Tak. Teď potřebuji zdravou výživu. Takže to potřebuji farmu a jo, ta úrodnost. Musíme tady vysadit zeleninu. Tak, počkat, teď musím zjistit, jo, zelenina se pěstuje takhle. Protože toho jsem potom pěstoval dost a oni obě dvě frakce mají jiný ty budovy, takže se na to začne plést. Jo, takhle. Vidíte, můžete bojovat kousek přesto. Ale nějak, už to roste, zelenina nám roste. Co tam mají? Ježišmane, to musí být nějaký hnuse. Pojďme vsázet režim. S tím budou možná trošku větší problémy. A tady je ten sráz. Tak. Ale rejži se pěstuje daleko rychlejší. Už nám taky roste. Hurá. Můžeme slavit. Pěstujeme rejži. A teď tu továrnu. Myslím, že ji postavím potom, protože teď postavím další poletý rejži. Jen na to tu není místo. Tady postavíme takhle. Takhle, tak. Musíme to napojit tady na to, což znamená nějakým úkolem. A? To je legální překupník, toho mám hrozně rád. Ale já nevím kde. A to naštve. A teď to tady musíš projet, chlapče, je to všechno na tobě. Musíš mi ho najít. Skvěle. To by se měli. A, počkat, nemůže produkovat. Výborně, doufám, že mi zbyly nástroje. Krása. Doufám, že konečně budu moc, jo, můžu udělat jednu větrnou elektrárnu. Praskne mi sem. A už nám to jede. No, tak. Nevím, jestli to utáhne dvě továrny. Nejspíš ne. Ale já si ji tu stejně nechám. Já ji stopnu. Výborně, tak to je super, to nám funguje všechno. A
Já se omlouvám, mě to na chvilku spadlo. Postojíme loděnici. Tak. Jo, to je jeden z loun. Tady je to. Tu potřebuju. To nepotřebuju, tu hledám. To je ekoložka, jak můžete poznat. Kolik máme peněz? 60 000. To je dobrý. To se nám celkem daří. Děláme si jednu lodičku. Tak. Super. Tady naložíme zdravá výživa. Kde je to suši? Tady. A tady vyložíme suši. A loď přidáme až potom. A nazveme to zatím jenom suši, protože nic víc nepěstujeme. Nevím, jestli suši píše jinak, já suši nikdy to, nebo nějaký fanoušek suši. Takže mě nelinčujte, když to napíšu špatně. Tak, stav sem. Měli bychom rozšířit městečko, ať není tak zoufale malé. Tak, megablok města. 28 tvárnic, 28. Dostanu za to ryby, jo. Hmm. 6 tun stavebních tvárnic. Tak jo, no. Mám na to půl hodiny. V tom čase, ano, no, což znamená, že to zrychlím, tak se to zrychlí taky, no. Tož je logický. Tady. A jsem dal všech 7, to je jedno. Uhrá do toho. Jak jsme na tom tady? Že se produkuje, všechno se produkuje, tak. Už to jede. Ale ty ryby mi jsou fakt k ničemu. Teď je prodám zpátky, holka. Jasně, zbraně, ty zrovna nepotřebujem. Termálně elektrárna. Produkty vytačových plantáží. Ne, nic nepotřebujem. Pojď zpátky. Super, už máme loď, jakže se to jmenuje? Ježišmarja, Onyx. Nebo je to Onyx? Nebo je to Onion? Tak, a jedeme. Tak, co dál potřebuju? Zatím nic. Můžeme si zlepšit životní prostředí. Je to překrytý, to mě nevadí. Hlavně, když to bude hezky. Když tam to stoupá. Ano, konečně jsme nad minusem. Dobrý. Tak, to bychom měli. Vlastně, mi nemusíte děkovat. To nedělám pro vás, já to dělám pro lidi, co mě sledujou. Doufám, že jich bude hodně. Protože už mě začíná bolet posel to, jak furt mluvím. A to se nevšimejte. Pokud nebudete slyšet hru, tak je to lepší, protože když je slyšet hra, tak nejsem slyšet já. A myslím, že já jsem důležitější. Už mají suši. A jsou rádi. Teď by nebyli. Kolik jich potřebujeme na další věci? 600. Kolik jich máme? 525. 540. 555. Budou tak 3 baráčky, ne? 570. 585 je už jenom jeden. To má prásknem. Ten tyky do špalíky chce ho tady. Tak. Běžte zase platit daně. Tady v tomu se postavíme. Tady ještě postavíme jednu. Ale kůž. Dobrý, ty obchoduješ. Ale ty se tady flankáš.
To teda ne, chlapče, tady mi to hezky projedeš. A vrátíš se. Nikdo nekupuje ryby, jak to? Musíme objevit někoho, kdo bude kupovat. Jdem. Já se tady postavím. Tak. O, další. Další. To je opravdu pěkné. Co to máte? Vinný sklep. To fakt nepotřebuju. To je tak pěkný. A teď potřebuji 600 z těch maníků. No tak, ještě jedno. Konečně. Takže, teď musíme získat písek. A měď, doufám, že je to měď. Jo, je to měď. Voda není. Ale asi nebude dost. Co? Zase zhoršení? Není nápad. Žádné zhoršení nebude. Dobrý. Tak. Tady už to nemám, ale potřebuji to vrtačky. Každopádně farmy fungují. Lidi žijou. To se dá považovat za úspěch. Tady si vás ještě pár vylepším maníků. Tak. No, dobrý, díky. Tak zatím to není úplně největší město. Ale mi se začíná líbit. A mikročipy a mobily. Kde se flákají s tou mědí? Já chci měď. Já ji nechci, já ji potřebuju. Měď. Už to jede. Tady musím nějak odvést cestu. A už to jede. Děláme ještě jednu mobilárnu. Není zájem. Co po mně chtěl? Kdo ví? B2. Už máme mobily. Tak jo, kolik jich potřebujeme na tohle? 750. To není moc víc. To je pár baráčků. A myslím, že to ale tady budu muset vybourat. Se tu odstěhujte. Tohle musím nakopírovat. Taky nakopíruju. A jo, ty roboti se umějí jenom stěžovat. Jako budovat elektrárny ve městě jasně nevyplatí se to, ale to pěkný. Tak.
Ne, nechci cestovat, chci dům. Krása. Mě jsi to prohodil, jsem zvyklý. Tady postavíme další koncertní. Halo? Asi tady. Jo, tady. Tady to zastavíme. Flákneme tam něco okrasno. Tam nefláknem, se tam nevejdem. Tam nechci. Jo, dáme tam nějaký tyhle stylo s tím. No, to není úplně nejhezčí, ale co se s tím dá dělat? Neříkejte mi přestavět, to dělat nebudu. Tak, super. Vylepšujeme pár lidiček. Kolik jich bude potřeba? $750. 735, 750. A uděláme si jich trošku přes rozpočet. Krása. Zpátky do práce. Zbraní teď dělat nechci, ale chci udělat tohle. A já na to nemám tvárnice. No tak, hybněte. Pohyb od roce. Dejte mi tvárnice. Aha. Podlehněte. Zkouzlu televize. Tohle to nic nedělá, máte různé programy. Tenhle dostanete za inženýra ekologu, tenhle ten máte. Tohle to dělá, že mám vyšší příjmy z daní. Což já nechci, ale zní to dobře, ale já to zrovna nepotřebuji. Tak, teď si uděláme další level. Hned už platí daně. A nemáme tvárnice. Už máme. Potřebujeme tvárnice, no tak. Dobrý. Tak, běžte. Věř si komu chceš, pro mě za mě. Klidně je politice. Teď ale potřebuji vápencový lom, což není úplně milé. A zase nám došla elektřina. Zjevně toho ty elektrárny větrné moc nevyprodukují. Aha. To jsou prostě... To jsou věci, které vynalézají věci, když jim budeš dávat to. Když jim budete dávat to, co potřebujou, a někdy jsou fakt úplně šílený. Počítám, že do příštího dílu vybuduju. Tak, děláme tam tohle. To dělá, že vlastně sníží to spotřebu telefonu. Prostě budou ekologičtější, nebudou s nima házet o stěnu a tak dále. Nebudou je mít. Což by s nima udělala asi většina našich drahých spoluobčanů, kteří jsou někdy opravdu praštění.
Ne, nejsou praštěn, jsou šílen. Ale dost hloupý. Ale hloupnost, tak. Takže tohle asi bude pro tenhle díl všechno. Jak vidíte, podařilo se nám vybudovat opravdu krásné město. Je to sice takový menší město, ale je pěkný. Mně osobně se líbí. No, i když možná by to chtělo nějaký ty český čas vzduchu. Aha, tady už jeden máme. Tak ho praskneme třeba sem. Ať je to líp. A pak to bude. Tak, už to krásně dostám. Sem prasknu ještě jeden. Tak, a teď nám došla elektřina. Dobrý. Tak, hned je to o něco líp. Takže tímto se s vámi loučím pro tento díl. Brzo můžete očekávat druhý, uvidíme, jak budu mít čas. A já potom brzo odjíždím na tábor, už tady dlouho nebudu. Takže další díl můžete očekávat tak na konci srpna, pokud nepřijdou do konce tohoto týdne. Takže to se bude tak všechno a zdárec.